pánové, vítám vás na skvělém maturitním plese Obchodní akademie Česká Lípa 4. D. Ještě jednou váš aplaus, dobrý večer! Pohádku Kráska a zvíře? Jo. Nebál se u toho, to je trošku strašidelný. Ne. Co tady vyhlížíte? Koukám na vnučku. Co byste popřáli maturantům? Aby jsme úspěšně udělali maturitu. Aby jsme si dnešek užili a tohle to vzpomínali. Dobrý, samozřejmě. Vy se trošku cítíte jak Kráska a zvíře, že jo? Víš, Kráska a Kráska. A zvíře? Zvíře je tady kino. Krásku nemám žádnou, ale je to tady krásný. Povedlo se jim to, určitě se jim to povedlo. Bez našich rodičů bychom tu dnes nestáli. A proto velké díky patří i jim. Ještě hledáme zvíře. Poraďte nám, v jakém koutu. Asi mě? Co dělá? Jen tak ze strany. Jste kamarád.